Čau, já jsem kapela Lake Malawi a to už fakt nedáme. Já už nevím, už tím moc přemýšlím. Palo to chce moc říct. Ne, tak já to nejdobré. Já to dám, řekni to. Dobré, tak jo. Tak teďka Palo, říkám? Dobré, tak jeď. Čau. Takže pozor. Čau, my jsme kapela Lake Malawi. Říká. Čau. Kapela Lake Malawi. Čau. Normálně. Tak to říkaj ty. Tak každý je slabo, že jo? Čau, my jsme kapela Lake Malawi. A zveme vás všechny na náš pražský koncert v pátek 2. října v klubu Laloka. Je to iReport Party. Těšíme se na vás. Čau.